začíná to naše. Za prasa normálně. Já už mě tam pletou hvězdy, krokusy, už to víš, jako... Hele, hrá si s tím. Takže zahrádka už začíná tučet, no. Mám viděla. Kam lezeš? No, to dělal strejda. Vidíš, že mám nějaké vajíčka. Tady jsem vzala z práce. Mami, ještě my nemáme ty černé. Krištofe, pojď, nám můžeš zahrát. Ale to bylo být pijáno. Jsem z práce vzala, tady je to podle barev, barvu, typu, či bubeníček. Máš stačím číst? No, zkus to. Ale to je dobrý, to je podle čísel. To je podle čísel. Ale tady musíš nejvíc čtyřku. Protože oni jsou... No to jsou černý, jo, to jsou tyhle primární. Ale tady. Ne, to je černou, sedmičku, Jo, už tomu rozumím. a oranžovou osmičku. Co jsi? Ale ono pro Kristýnu to teda není, protože neumí barvy a neumí číslice, že jo? Jak si tady hrajeme s Kristýna Petrem? se neumí bavit, jo? Ne. To by měla, ne? No, to by měla, no. Jenomže ona občas jako se tretí a občas je úplně dutá, že jo? Ale to mě to možná nebaví. Asi ne. Když to taky jako nebavilo, už jsem